co jsem viděl louku, pení do louka louku. Děti z naší mateřské školky jsou nadané, o tom není pochyb. Byla by proto škoda nepředvést něco z písniček, které děti v průběhu roku nacvičují, třeba čakovickým seniorům. Ti se k nám do školky přišli podívat na konci května. Dnešní setkání nazvali Za pohádkou do školky a my vám tu pohádku zatancujeme a zaspíváme. A bude to třída Sluníček a třída Sluňátek. Děti seniorům nejen zaspívali, ale předvedli jim, že umí i hrát. Nacvičený totiž mají třeba i muzikál O Karkulce. Pohádku jistě znáte, jak ale můžou potvrdit i čakovičtí seniori, v podání našich dětí je to úplně jiný zážitek. Ten muzikál, nebo jestli to byl muzikál, výborný. Já obdivuju ale tu přípravu a s těma dětma, teď každý dítě je jiný, že to dokázali a vystihnout, co každý dítě dokáže. Krásný. Já jsem tu poprvé a jsem nadšená. Vystoupení, které našim dětem a samozřejmě také paním učitelkám dalo spoustu práce, seniorky ocenily upřímným potleskem. Děkujeme a těšíme se na další návštěvu.